Nazdar, bráško, hádej, kdo jde dát epický Battle Royale win. Chat se na to už opravdu těší. LOL. Ty mám úplně zasekaný mobil. Kurva, ještě jednou, mě to dosralo storíčko. Musím dát handsfree. Tak. Lololololol, hádej, kdo jde právě dá epický win ve Fall Guys. Chat už se nemůže. Počkat, nebylo vyjít, jak to nevíme. To piči, ty vole, to tam nemá být, kurva. To tam napsal i v žaludcí z This We Won. No jasně, Máša. Mášo, dej si permaban. Mášo, jdeš hrát se mnou, by the way? Mohli bychom, Mášo, můžeme zapnout media share. Nebo je zapnutý? Ani nevím, ty vole. Vojtěchu, já beru drogy, ale ty nespíš proč. Dohraju ranked v lolku, tak ho lívni. Nebo já si dám jednu, ty vole, tu na rozcvičenou, proč ne? Jsem se nechtěl, jo, dobře, že to mám. Jsem se nechtěl připojit to, co jsem potřeboval. Tak. In and out, hoši, 20 minut, jeden rychlej win. A mám hotovo. Dáš ten Doom skin? Já ho nemám koupený, ty vole, já jsem ho minul. Až tam bude znovu, jako koupím, ale já jsem ho prostě minul. Nejsem z toho nadšen, ale je tomu tak, no. Máš určitě čekal celou noc na svýho kámoše a mentora. Jako teoreticky bychom mohli jít to louko, no, a dát tam ty rankery, abych měl větší rank, jak má, jak Herdinová máma, ale ty vole, ta věc je taková, že jakmile jednou zapneš League of Legends, tak prostě... To je jako, to je bezjedná, ty vole, díra na čas. Ty radši louko jak tohle. Hele, satané. Shut the fuck up. Blue! Na Susku to bude chtít make-up na oči. Je to možný, jo. Páni, ten Slayer skin. Kéž bych ho mohl mít. Když já mám asi radši to svoje kuře klasický, ty vole. Já už jsem si na tohle kuře prostě zvykl. Chicken. Hotline Miami Cheek. Dneska 24. Já bych jako rád udělal 24, ale za prvý si myslím, že já to nejsem dostatečně vyspalej, to je jedna věc. A za druhý, ty vole, jako víš co, udělat 24, jako takhle, udělat neohlášenou 24 je docela dost jako punk, ty vole. Ale víš co, ve mně se bije takový to, že jako kdybych ty vole to ohlásil a udělalo se okolo toho halo, tak se prostě, tak se z té 24 trhne mnohem víc, chápeš to? Takže takhle to je, víš co, takhle se to prostě ve mně bije, že bych jako ty vole jí rád prdnul, ale na druhou stranu to se vím, ty vole, že jako já a 24 nejsme dobrý kamarádi, protože já mám hodně rád spaní. Ten Cyber Demon, ty vole. To jsou skiny, panečku. No jako já myslím, že já prosto jednoduchý, ty vole, jednoduchá kvalifikace hnedka v první soutěži. Žádní stream snajpeři. Pohodička na všech směrech. Carpenter Brute track. Vinísek je za rohem.
Perhaps it is, perhaps it is not. Tak za 30 minut se připojím, stejně ti win bude trvat tak do jedný. To je debil ten Máša, on neví, s kým mluví. On neví, že doslova mluví s někým, kdo byl na Twitch Rivals ve Fall Guys. Mistr České republiky, ty vole. Co České republiky? Evropy, ty vole. Doslova jsem tuhle tu hru hrál profesionálně a dostal jsem za to zaplaceno $200 nebo 300. Takže jako kamaráde. Jako dával bych si pozor, s kým kurva mluvíš, no, přijít. Má, já si myslím, zní title streamu. Ještě jsem nešel spát. Lol XD. Pokud se ptá, cože je prej $300. No... No to je jakoby víc, než je maximální donate povolený u ní, no. Nemůžeš spávat? Můžu, jako kdybych teď šel, tak bych asi jako usnul relativně klidným spánkem. Otázka je, jestli chci, že? To se ještě hraje? Co, Fall Guys? No jasný. Ne, kurva, mě vypadl mobil z kapsy. Těch přísad jsem se udával na stůl. Cmele. Jdu, už jdu. No, zmizely všechny vajca. Jdeme je ukrást Trudeim. No jo, ty jsou tady stek, ty jak zmrt. Tyjo, my jsme na tom nejhůř, to není dobré. Ale do píči, proč je tady ta lesa sračka, kterou musíš přeskočit? To je tak unfair! Je, zapomně, jak se to hraje. Azurite, díky za předplatné druhé úrovně, díky bráško. Kámo, oni to tady krejou hrozně moc, ty vole, tady odsud to už nedostanem. To je v píči, to jsme prohráli, ty vole, tady jakmile jeden tým začne být šikanovaný, tak už to bohužel v hajzlu. Necho, to je náš modrej, ty kofu. Kámo, já to ani nedokážu přeskočit, tuhle sračku. Jak to kurva... To je prdeli, no, tohle z toho jako týmovku jsme projebali teď jak debil. Nedá se nic dělat, no, hold prostě a jednoduše, budeme muset vypadnout. Ty vole, ale o jedno, to je škoda. To jako zamrzí, no. Mám chuť na čipsy. Asi si pro nějaký skočím. SVK Popcorn, dík za 23 měsíců. Díky, brášku. We'll be right back.
Koupil jsem si Crysis 1 originál, než tam ji zapnul. No, ten originál na 64 moderních Windowsech, budeš s tím mít dost možná velký trable, jestli to chceš rozjet. Já jsem to musel naposledy, co jsem to hrál. Ne tu remaster edici, která stojí za hovno, ale tu klasickou, tak jsem s tím měl taky velký trable, no, musel jsem tam dost souborů nahrazovat, krekovat to a podobně. Odevírej! Ty vole, tohle se nevypadá moc dobře. To ještě trounu, ty píčo, tady. Těsnej, ale je tam. Ta vopice, ty vole. A zase samozřejmě tam hnedka jde na někoho šmata. To je určitě nějaký streamer. A tady to je jeho stream sniper, ta vopice. Úplně to poznám. A je leci vstup do prdě. You got it. Louko už není, co znáš? No a vím, já vím, že je novej season. Tam je dost změn. Takže bych se musel učit, no. Což mě samozřejmě celý můj dospělý život velmi děsí, tadyhle ta představa. Checkpoint. Do píči. Počkat, ona ti Pokémon dala Donalul? Jo. A ne malé, jak můžeš vidět. Dneska není 24, chat. 24 na tu fakt nemám náladu. A metla nemá náladu. Co k tomu napsala? Napsala k tomu, dohrajte i ten level v balónkách a pak že chce další a pak další a pak další a pak další. Ten chtíč je u tý ženský neuvěřitelný. Neukojitelný skoro, až bych použil toto slovo. Tady
přijeli tuhle sračku nakonec na to kleto. Ne! Kámo, to je sračka, jak to mám kurva stihnout? No to je bullshit, kámo. To jak široký to je, ty vole, jak mám jako nabrat momentum v tom slizu do prdele. Měl jsem to jumpovat? No očividně jo, no. Jaj, to je sračka. Unlucky, no. Skin, že jsi jako svíčka. To je roztomilý. Podle mě ten win nedám, ty vole, protože už tady z toho hrajou příliš dobrý lidi. Prostě ty vole to hrajou jenom god gameři. Ty jen si vyfistěj totál. A já hold nebudu schopný vzdorovat, no. Co se dá dělat, hold, prostě ta laťka už byla u téhle z té hry postavená příliš vysoko. To říkali Flygun. Cool. Nevypnu to, dokud nevyhraju stream. Jo, taky jsou zábavný, jo. Nikdy nevíš, jestli to budeš mít hotový za 20 minut, nebo ty vole, budeš na streamu 7 hodin. Zajímavé, jaké šance tady jsou na tohle. Lady vlevo to budou. Tak, to je dobrý vojeb, ty vole, že v celý řadě to jsou jenom jedny. To ani nemůže být, ne, kurva.
skip, to by ještě mohlo vyjít. Oh yeah! To je jednoduchý, z toho jsem skoro nikdy nevypadl. Tady se udržím klidně neomezenou dobu. Kokot s ním ale schodili by. Stávat dneska. Nevím, ve dvě věci odpoledne. Záleží, jak rychle usnu, no. To je většinou ten problém. Kam to tlačíš, ty kokot? Doprava, kokot! No, vidíš to, jsi tam krásně, dobrá práce. Modrý jsou v píči. Totální lol. Čtrnáct, to už by mohlo být finále. Ale podle mě bude ještě nějaká sračka. Hovno. OK, v téhle disciplíně jsem býval mistr. Should I call you mista? To je ale píčus! Kámo, já se nemůžu postavit! No, jdi dope. Ne, já jsem fakt kokot retardovaný. Kámo, tohle nesnáším, když pře... Já to mrdám, já to totálně trouvuju. Já to absolutně trouvuju, já si nemůžu zvyknout na ten balans těch skoků. No nic, tak jim to uděláme zajímavý tady dole.
Jako nechcípnu sem první, takže aspoň něco. Zabij se. The Fall Guys. Yes! Píčo, já jsem God Gamer, já to říkal, ty vole, že tam prostě padne ten win do prdele. Mášo, co jsi říkal v jednu? V jednu? V jednu win, Mášo? Cože? Cože? Cože, Mášo? Moment, já tě neslyším přes svoji korunku. Zakrývá mi totiž ucho. Boom, boom. Peak performer, ty vole. To jsem já, no. Co je v shopu hezkého? Ta svíčka, ty vole, co ti jebe? Musím mít. Nicméně tuším, že jsi sliboval Mášovi společnej win. Ale hovno, nic jsem nesliboval vůbec. Cože? Vůbec nic jsem nesliboval takový obor, kure. Zase klasický lži. Lies! Deceptions! To je úžasný. Oba víme, že chceš ještě jeden. Just Peachy. Musíš potvrdit, že to byla náhoda? Byla, no. Měl jsem kliku, no. A s klikou by se mělo jít spát.